natáčím. Řekni něco hezkýho. Jednoho dne jsem takhle byl s Martinem. A šli jsme okolo koní. Držu! Ahoj, jsem... Kde je nejlepší, jo? Tady to. Fakt, jo? Díky zobťáci, zobťákům! No tak dělej, já budu u tebe, budu tě krejt, vole. Kdo se hrozně chce chodit, že? Komu mě? Ne, vole, tomu vedle tebe, píčo. Mně se nechce chodit, tak já jsem snajpera, vole, já tě kryju, vole. Ty děláš tady tohle. Od té doby, co mám střevní potíže a pozvracel jsem se ráno, vole. Já jsem ještě nebyl z toho kastu zatím. To ze mě nešlo. Že někdo to tam kropí hodně, vole, jdu tam. Tak tomu, který bych dal snajper. Tak vole, si řekni, no. Co? Proč? Tak já tady nebudu s tebou, vole. Tak tady nemusíš být. Tak když naběhneš, tak tam střípneš. No ale někdo tam naběhnout musí. A víš, jak se těm lidem říká hrdinové. Nebo cítník, vole. Ne, nebo, vole. Barva? Dík. Modrá. Tam nemá cenu ani chodit doprava. Berem modrý vlajky, svoje berem. Jo, jo. Dobrý. No, teď se dobrá, že tam. Nevím, ale... A kde ho máš? No, oni jsou tam je HPAčkař, ten to má vůbec pokrytou, to je piči, jo. Ale ještě tam, on je nechává svojí k nám, že? Tam hodím rýmovnicu, ne, vole? Piči, jo, já musím o to tady... Mám. Jak se těm lidem říká hrdinové. Nebo cítník, že? Jo no. Už ho vidím, vole. Jo, na mé 12. Kolik je malých? Dvě? Nebo tři? Dvě malý, jedna velká. Hej, tak ještě je velko. Jo. Tady je sniper.
U jaké? U pravé nebo u levé? Kde je Paťa? Někde u té levý budovy je prej sniper. Úkolem těch, co pokládají bombu, je za prvý ubránit a za druhý se dostat k tomuhle a odpálit. To znamená, že se musíte dostat, otevřete, podržíte dvojku, vybuchne bomba, vyhráli jste. Oponent má za úkol bombu buď defuznout, anebo vás tomu nepustí. Nějaký dotaz? Deaktivace, otevřete jediný červený tlačítko. Zmášnete, hlásíte konec hry. Tak ty vole, já vole se někde ukážu a jsem mrtvej vole. Nasrad vole, to je národní dres vole. To je podsta. Yes! Pěkně borci, pěkně. Postřílíš samo. Jako dobrá, fakt dobře ty vole. Furt se usmíváš. Vždycky a všude. A všem. Tady to je nejlepší, jo? Tady to... Jednoznačně. Kladno. Mask, mask. Co? Natáčím výhru. Tak, vy co nás znáte, víte, že jezdíme projekt Sofťáci Sofťákům. Ať už Sofťáci nebo dodavatelé místa by prodávali věci, které nepotřebují, tak nám je nosej a my je prostě rozdáváme mezi vás. Takže dneska není tolik cen jako minule, těch bylo asi 20. Tak dneska dáme podhazovák, tlumič, a převlek molovej přes pásek, jo? Takže první vylosujeme odhazovák. Tak. Číslo 46. Nekecej. Super. Máš odhazovák. Gratulujem. Hezky. Umyč. Jaký ženský? Jedna. Ne, ne. Kámo, vyhrát umyč. Dával jsem mu na sebe samozřejmě nějaké trošku zasranej, ale... Tím je vzácnější. Tak, může? 36! Ne, to je hydro. Ne, vrce. Ten je od nás, tomu to nedáme. Tomu by se to nehodilo kouštitu. 24! Ty vole, děcka, pěkně. Hezky. Je to tvoje, vidíš si to. Čekejte nás, posel tour, posel se na náš klub, přijedeme. Konec července. A asi vám dovezeme zase na rozdání nějaký bouchačky, jako před minule, jo? Takže 27 červenec, bude tady fosil tour, dovezeme i nějaký zbraně a spoustu věcí na rozdání. Takže nás přijďte podívat. Dozvíte se všecko na těch internetech jejich, jo? Díky, že jste nás nepřijmuli a jdete na mod. Hey! Díky Sofťáci, Sofťákům! Řekněte něco do videa. Ahoj, jsem v televizi. Bazi, řekni mi něco do videa hezkýho. Poslal jsem to klub Zdraví Brno. Je to tady super. Jezděte Airsoft mokrá. Jak to říkáte? Krocenov? Mokrá Krocenov za Krocenama. Může být. Super parta, tady nikdo tě nevyhejtí. Já jsem cajzl a stejně mě tu mají rádi. Jezděte sem, je to super. To si tak není podplacenej.